Haukola, jmenuji se Červenka, jsem z kmene Bobrů a vítám vás u zcela prvního podcastu časopisu Woodcraft. Tento podcast bude sloužit pro rozebrání témat právě z tohoto časopisu a díky němu ho přeneseme do úplně jiného prostoru. Tématem letního čísla časopisu Woodcraft je Woodcraft rodinný. Budu ho rozebírat s dvěma hosty a v tomto prvním díle jsem si pozval Garfa. Garfe, ahoj, vítám tě a děkuji, že jsi přijal mé pozvání. Haukola, díky moc za pozvání. Asi mohl by ses teďkon divákům nějakému Woodcrafterovi, který tě úplně nezná, představit? Určitě, tak civilním jménem se jmenuji Michal Novák, jinak mě asi většina zná spíš jako Garfa. V civilním životě učím na Vysoké škole chemicko-technologické na Ústavu chemické technologie restaurování památek a zabývám se stavebními materiály a kromě toho se živím jako programátor. A v tom woodcrafterském životě tak jsem v současné době náčelníkem kmene Zujáviča, což je kmen, který vznikl poměrně nedávno. Super. Tak jo. A pro každého hosta tady mám připraven takový malý minikvíz, aby si když tak posluchači mohli udělat trochu obrázek, co seš ty za Woodcraftera. Takže můžeme se rovnou do toho pustit. Takže který oblíbený indiánský výrobek by si vzal na Pustý ostrov? No, tak ta odpověď se jako jednoznačně nabízí, asi by to byl luk na rozdělávání ohně. Jo, nebyla by to lovcová lampička? Asi ne. Ne. Já myslím, že s tím ohněm by se toho dalo udělat mnohem víc. Dobře, přikláníš se spíš k etno-woodcraftu nebo k punk-woodcraftu? No, jak v čem? Ve vedení kmene jednoznačně k tomu punk. A co se týče té malebnosti, tak tam asi možná jsem spíš víc pro to etno. Dobře. Další otázka je, jestli konzumuješ pravidelně internetové memy, především ty s woodcrafterskou tématikou. No, tak moc ne. Tak moc ne, nejseš panoušek, nesleduješ třeba woodcrafterské mimové stránky? Jen tak jako občas na to narazím, ale že bych to konzumoval vyloženě pravidelně, to ne. Takže spíš, když mi někdo řekne, že tam je něco zajímavého, tak třeba to pak týden sleduju a pak to zase trošku padne v zapomnění. Dobře. Jakou barvu bederky nejradši nosíš do práce? No úplně stejnou jako na kosák, takže tmavě modrou s bílým proužkem na koncích. Co říkají na to tvoje kolegyně? Kolegyně jsou ve vedlejší laborce, takže většinou neříkají nic. A kdo bude další náčelník Ligy lesní moudrosti? No, to je hodně těžká otázka. Ale tak jako mám nějaký tipy, ale zase teďka už je k těm volbám docela blízko, takže by to někdo mohl vzít jako nějaký ovlivňování, takže já si to nechám pro sebe. A ty nemáš ambice? Blázníš. Já si myslím, že tohle by si Liga nezasloužila. A závěrečná otázka. Na finančák chodíš s šerpou nebo bez? No, vzhledem k tomu, že jsme naštěstí, co se týče digitalizace, dost pokročili, tak na finančák nechodím. Ale nutno říct, že když odesílám daňové přiznání za kmen, tak si tu šerpu oblékám. Super. Tak teď si woodcrafteři už asi docela dobře dokážu představit, kdo to je Garf, pokud to poslouchají pouze v audioverzi. A už se přesunu k samotné náplni, což je rodinný woodcraft. A Garfa jsem se tady pozval, protože je právě náčelník z jednoho docela čerstvého rodinného kmene. Ale u tebe taky zajímavé, že ses vlastně dostal k woodcraftu docela nedávno. Že jsi nebyl ještě nějaké malé woodcraftě, ale už jsi byl teda dospělý woodcrafter. Jak se to takovému dospělému člověkovi stane? No, chceš delší verzi nebo úplně krátkou verzi? No, co uznáš ty za vhodnější? Dobře, no tak ta polodlouhá verze je, že během covidu jedna známá, nebo spíš by bylo lepší asi říct internetová známá, protože to vzniklo v rámci jedné, řekněme, socializační stránky na Facebooku, kterou založil kamarád, tak uspořádala fotografickou soutěž, které jsem se nejdřív neúčastnil a pak v nějakém asi třetím kole, tak jsem se do ní přidal a evidentně se některé moje fotky líbily a v reakci na nějaké ty fotky tak mi napsala Dominika, zapovídali jsme se spolu
A následně mě pozvala na táboření na Kosák a tam jsem nějak zjistil během toho prvního táboření, že tahle ta skupina lidí je mi blízká svými názory, tím, jakým způsobem fungujou a vůbec celá ta myšlenka Woodcraftu mě nadchla a už jsem u toho zůstal. Takže vlastně Woodcrafter jsem, řekněme, někdy těsně po covidu, takže to není tak dlouho. Jo, a ta socializační síť, to je něco jako registr orlých pér? Ne. Během covidu, když byl ten první větší lockdown, tak kamarád založil facebookovou stránku Online krčna Konona. A tam se vlastně sdílelo prakticky cokoliv. To znamená, někteří lidé tam sdíleli právě různé fotografie, někteří tam sdíleli různé nějaké svoje fotky, kde postupně to začalo být, řekněme, lehtivější. To znamená, takovým nepsaným zákonem se stalo, že na fotografii by mělo být jídlo, Lego a prsa. A pak se tak nějak jako měnily ty varianty, všechno to bylo samozřejmě decentní, protože kdyby nebylo, tak by to Facebook smazal, ale vznikaly tam vlastně jako poměrně zajímavý kreativní nápady a pak tam bylo spousta různých dalších věcí, protože v podstatě velká část těch návštěvníků téhle stránky tak byli fantazáci. A co tam bylo skvělé, bylo to, že to bylo hrozně bezpečný prostředí, že vlastně se tam nestalo, že by někdo někoho hrozně vyhejtil za to, že jako ta fotka je úplně pitomá, nebo tohle, proč to sem dáváš, je to úplně hrozný. Takže to byla taková jako skvělá komunita. Takže takhle nějak jsem se k tomu dostal. No. Jo, dobře, takže pokud se někdo chce takhle zapojit, tak je to možná rada pro další Woodcraftery. Ale ty jsi teda začal nejdřív jako stráž? Já jsem začal nejdřív jako stráž. Dominika patřila ke skupině, která dlouhá léta tábořila za pstrouhou, takže zápstružníci. A vlastně v tom roce, kdy jsem přišel, tak zase nějak se začalo přemýšlet o tom, jako jestli třeba nezaložit kmen, protože samozřejmě stráže tak se musí někomu vnutit na sněm, aby si mohli uznat orlí pera, což spoustu těch lidí demotivovalo. Někteří z té naší party tak v té době v různých kmenech byli. Máme tam lidi ze Strážců údolí, máme tam lidi z Valdenu, z Drumbunu. No a najednou tím, že jsem přišel já, tak najednou se zvedly počty a najednou jsme zjistili, že by nás asi bylo dost na to, abychom ten kmen založili, takže ta myšlenka tam tak nějak jako zůstala a tuším asi o rok, o dva později, tak jsme ten kmen skutečně teda se rozhodli, že založíme. A takže tím hlavním jako popudem bylo plnění orlích per? Nebo bylo v tom něco jako víc? Do určitý míry to plnění orlích per a asi potom trošičku ve stylu, když už spolu táboříme takhle dlouho jako ucelená skupina, tak pojďme tomu dát nějaký rámec. Dobře. A necítíš se třeba nějak jako ochuzen, že jsi do toho naskočil až takhle jako třeba v pozdějším věku, že jsi třeba nemohl vyrůstat třeba v dětském kmeni, řekněme? Hele, to si nemyslím. Já, když jsem byl malej, tak jsem dělal relativně dlouho a poměrně intenzivně orientační běh, takže já jsem vyrůstal teda ve sportovním oddíle a ten orientační běh má k té přírodě vlastně taky docela blízko. Takže jako nebyl jsem někde úplně osamocený, ale tou dobou se začínalo na těch různých letních táborech a soustředěních, tak tam začínaly pronikat takový ty prvky z prázdninové školy Lipnice a podobně. A vím, že ségra, která taky běhala, tak vlastně zažila první tábor, který byl tak, že byl prožitkový právě jako i pro ty děcka, že to bylo inspirovaný tou Lipnicí, protože ty vedoucí tak právě byli odrostlí z Lipnice. A já už jsem tam nemohl, protože já jsem na to byl moc starý. A to byl jako první okamžik, kdy jsem říkal, tyjo, mě by to strašně bavilo jako se něčeho takového účastnit. A pak jsem měl tendenci se zapojovat když byla možnost do takovýchhle věcí jako organizátor, ve stylu, jako když už já jsem to nemohl dělat, tak se na tom nějak trochu podílet. No a nějak mě to jako předoslo k tomu Woodcraftu a tam jsem vlastně najednou v té lize zjistil, že tam i pro ty dospělí je jako to místo ohnivecký společenství dělá ty akce, které jsou právě inspirované taky hodně tou Lipnicí, takže se tam člověk může sebe rozvíjet. Takže já si teďka trošku doháním nějaký ty resty z toho mládí, ale asi se necítím nějak jako úplně ochuzený. Maximálně
pokud někomu prostě z hlediska toho, že dovedu být dost kritický, vadí, že jako nemám odžito dostatečně na to, abych to mohl kritizovat, tak to je jako blbý, ale myslím, že to doženu. Jo, a to je super slyšet, že třeba i ten rodinný kmen ti dává takovéhle možnosti. Ale teď, pokud by si vzal, že ty můžeš trochu teď ještě srovnávat ty perspektivy vlastně před Woodcraftem, po Woodcraftu, myslíš si, že třeba rodinný kmen je dobrá varianta, pokud vezmeme, že třeba se sejdou pár prostě otců od rodin s dětma a dát nějakým společným aktivitám rámec toho Woodcraftu? Myslíš, že to je třeba jako vhodná záležitost rodinných kmen i pro lidi mimo Ligu lesní moudrosti? Jo, tak já si myslím, že jo. Když to vezmeme čistě prozaicky a materiálně, tak vlastně Liga poskytuje obrovský zázemí, ať už to jsou ty objekty jako baráky nebo třeba tábořiště na Kosáku a tak dál. A to si myslím, že je skvělý moc to využít, i kdyby to člověk využíval jen tak, že tam teda v létě pojede na týden tábořit, tak pořád je to za mě úplně skvělý. Jo, takže vlastně nemusíš té lize být nějak extrémně aktivní a co si budeme povídat, když se podíváš na počet členů a na počet těch skutečně hodně aktivních členů, tak tam přece je určitý nepoměr. To znamená, že je tam, myslím si, že i teďka je tam poměrně dost lidí, kteří vlastně jsou v lize, ale de facto jsou tam tak jako spíš sami pro sebe. Jo, takže pro mě ten rodinný kmen dává smysl. Poskytne ti to zázemí a případně i nějaký know-how. No a třeba z tvého života třeba vidíš, že je třeba tady potenciál, že by to tvoje nadšení z Woodcraftu třeba prosakovalo třeba na tvoje kolegy z práce nebo podobně, že by se třeba k vám mohli přidat nebo začít o tím myslet, nebo je nějaká taková cesta, která by mohla, jako, kterou bys viděl? No, v práci úplně ne, protože tam vlastně většina kolegů tak už má děti spíš odrostlý, ale z našich známých, tak ti, co mají děti, řekněme, těsně předškolního věku nebo tak už se třeba zmiňovali, že by docela rádi s námi v létě jeli na táboření a tam samozřejmě ještě poměrně dlouhá cesta, jestli by chtěli založit vlastní kmen, nebo by chtěli přijít k nám do kmene nebo tak, ale už je to nějakým způsobem jako nalákalo. Mě zaujalo, že mají odrostlé děti. Je to teda rodinný kmen jenom na tu jednu etapu života, kdy máš jako malý děti? To asi ne, ale já si myslím, že jsem dost výjimka, že jsem k tomu Woodcraftu přišel fakt takhle až jako hodně v dospělosti, ale plně si nemyslím, že bude moc jakoby dospěláků, kteří dospěláci se proto třeba nadchnou, ale že by proto dokázali nadchnout svoje, já nevím, 15leté děti, které do té doby pravděpodobně neseděly doma na zadku, ale dělali něco jiného, že řeknou tak a teďka začneme dělat Woodcraft, pojďte založíme si kmen, tak to si zase nemyslím, že by se stalo. Nebo že by se to stávalo často. No a vidíš, je to někde problém, nebo dá se to nějak jako řešit? Myslíš, že se dá najít cesta, aby třeba byla rodinný i Woodcraft otevřený pro všechny generace? Ale on jako podle mě je otevřený, ale spíš potom není úplně ta poptávka. Já si nemyslím, že je problém to, že bychom ty lidi nepřijali, jako spíš, že lidi v téhle etapě života, to znamená úplně dospělí a mající třeba děti v pubertě, tak tam už většinou mají nějakým způsobem ty svoje koníčky ustálené, takže tam třeba se může stát, že někdo z té rodiny se do toho nadchne, protože ho přitáhne někdo jako z jeho kamarádů nebo známých, nebo to dítě zase jeho partnerka, takže ho k tomu přitáhnou, ale že by jako takhle celá už jakoby starší rodina, řekněme, tak že by se zvedli a najednou se rozhodli, že začnou ten Woodcraft praktikovat formou toho kmene, tak tam si nemyslím, že se to bude stávat moc často. Ale rozhodně si nemyslím, že by to bylo jako tím, že bychom se jim jako liga uzavírali. Dobře. A teď se zeptám víc na tebe, protože ty ses nedávno taky stal náčelníkem vašeho kmene. A jaké je to naskočit vlastně? Ty jsi nejdřív naskočil hned do té ligy lesní moudrosti a pak naskočíš rovnou do náčelníkování. A já jako člověk, který se v rodinných kmenech jako neorientuju, viděl bych v náčelníkování v rodinném kmeni rozdíl třeba od náčelníkování v dětském kmeni? No, vzhledem k tomu, že dětský kmen jsem nikdy nenáčelníkoval, tak ty zkušenosti nemám. Ale jo, tak minimálně třeba po právní stránce, protože v tom rodinném kmeni, tak tím, že vlastně máš tam ty dospělé, kteří jsou odpovědní za ty svoje děti,
tak tam vlastně řešíš mnohem míň problémů typu zranění, kdo za to může a tak dál. Takže si myslím, že třeba z tohohle hlediska je to nepoměrně jednodušší, než náčelníkovat dětskému kmeni a teda velký vašte lidem, co jsou ochotní se tomu věnovat, tím dětským kmenům. No a tebe náčelníkování, baví tě to, nebo to bere spíš jenom takovou povinnost, že to někdo dělat musí? Pak baví, tak jako vždycky je to nějaká určitá míra ješitnosti, protože člověk jako přece, když může říct, že jako náčelník kmene, tak to jako to zní líp, než jako úplně no-name a zejména pro mě, koho vlastně v té lize zas tak moc neznají, tak přece je to trošičku, že je člověk pod určitým drobnohledem minimálně, jakože se lidi zajímá, kdo to jako je, vznikl tam takovýhle kmen a teďka tam je někdo, o kom jsme jako nikdy neslyšeli. Takže dá se říct, že jako zvykl jsem si na tu roli, snažím se ji vykonávat nějak jako svědomitě a minimálně po stránce té byrokratické, tak doufám, že jsme jako s kanceláří za dobře a máme všechno tak, jak má být. A jako dovedu si představit dělat to dále, myslím si, že je spíš na čase to zase předat. Mm-hmm. No a taky jsem slyšel z jednoho zdroje, že máte docela zajímavý systém voleb. Je tomu tak? Můžeš ho nějak vysvětlit? No, my jsme se na prvním sněmu, zakládacím sněmu vlastně rozhodli, že by bylo dobré, aby ta volba do těch jednotlivých funkcí v kmeni, tak aby nebyla úplně veřejná, ale samozřejmě lístečky, tak no, jako to písmo těch lidí, zejména když je vás 10, tak to jako poznáš, takže to by úplně anonymní nebylo. No ale protože v té době tak s námi jezdili i lidé mimo ten vznikající kmen, tak jsme se rozhodli, že vlastně volba do těch funkcí bude vždycky probíhat takzvaně mývalým způsobem, nebo jako mývalý volba, což prostě znamená, že při tom konkrétním hlasování tak všichni mají mývalý pásku přes oči, hlasují tajně a ten člověk z toho jiného kmene vlastně počítá ty hlasy a oznámí výsledek. Samozřejmě záleží na tom, jestli věříš tomu člověku, co to sčítá, protože v podstatě je de facto na něm, jaký oznámí výsledek, ale tak vždycky doufáme, že to bude poctivá volba. No a možná by si mohl ještě divákům, kteří úplně neznají kmen Zujaviča, vysvětlit tu paralelu s tím mývalem, jenom rychle. No, když jsme hledali název kmene, tak samozřejmě padaly různý nápady na to, jak přeložit zápstružníci do lakočtiny, to nikam nevedlo, pak jsme vymýšleli něco, co by mělo souvislost s tím místem a tak dál a nakonec jsme začali vymýšlet, teda, jestli by to mohlo figurovat nějaké zvíře. Řešili jsme, že být kojoti, tak to už je takový trošku na úrovni rouhání, ale současně všichni vlastně máme takovou tu trošku jako trickster notu v sobě, že jako máme rádi takový ty škodolibý vtípky a tak podobně. No a narazili jsme v mytologii, že vlastně podobný trickster, jako je kojot, tak že byl mýval, akorát, že jako kojot občas jako hloupoučkej, jo? Že něco udělá jako legraci a úplně nedomyslí, jak to dopadne, když to mýval většinou tam vystupuje vlastně, že je jako trickster, ale poměrně chytrej. No a tak jsme tak jako bádali, s čím to spojit, protože být jenom jako mývalové by bylo nudný. No a podařilo se nám vytvořit název, který má více možných smyslů, protože mýval je v lakočtině vyčítek lecha, což zase v překladu je zvíře stojící jako člověk, to znamená na zadních nohou a mající pruh nebo pásku přes oči. A to slovo se standardně zkracuje jenom na vičá, což ale současně znamená člověk. Takže vlastně je to vičá může znamenat mýval a člověk. A to zuja, tak podle lakotského lingvisty, tak vlastně v současné době nebo v současném výkladu to má význam pouze něčeho válečného. To znamená válečná stezka nebo válečný náčelník, tam se to používá. Nicméně konstatoval, že vlastně tohle je až reintrodukce zpátky z angličtiny do lakočtiny, protože lakočtina byla vlastně poměrně zapomenutý jazyk.
A že původní význam toho Zuja bylo vlastně jakákoliv cesta za libovolným účelem. To znamená, může to být ta válečná cesta, ale může to být třeba i pouť člověka životem nebo třeba putování na horu. Takže vlastně to Zuja Vichá má celou škálu významů od člověk na své životní pouti až po Mývala na válečné stezce. Jo, tak to je hodně hustý. A teďkon by mě taky zajímalo, že je to rodinný kmen, tak jestli se necítíš třeba trochu rozpolceně, že vlastně máš dvě rodiny, jedna ta civilní rodina a jedna ta woodcrafterská rodina. Hele, tak jako takový to starý, hodně otřepaný rčení je, že přátelé jsou rodina, kterou si vybíráš, takže tam konflikt nevidím. A moje rodina mě jako v mých aktivitách, ať už to byly jakýkoliv, tak mě vlastně vždycky dost podporovala, nebo pokud to nebylo vyloženě podpora, tak to bylo minimálně velmi hluboké pochopení, takže tam žádný jako rozpor nevnímám. A máš třeba tu hranici nějak jako nastavenou, že třeba hodně woodcrafterů má ten woodcrafterský život a woodcrafterskou rodinou jako nějaký útěk od toho civilního světa, civilní rodiny, třeba máš tam nějakou hranici, nebo se ty světy proplítají navzájem? Asi se to dost proplítá. Ono to souvisí třeba i s mojí řekněme, přítomností nebo s mým členstvím v ohniveckém společenství, kde vlastně tam taky se ta hranice mezi woodcraftem a tím jako ostatním hodně smazává, protože vlastně tím, že se snaží dělat ty různé rozvojové aktivity nebo seberozvojové aktivity, tak ne vždycky to ten woodcraft figuruje. To znamená, že tam jako ta hranice taky je dost nezřetelná, takže já to vyloženě oddělený úplně striktně nemám. Jo. No a když se bavíme o tom, že to je nějaká další rodina, tak uspořádal bys třeba táboření v Chorvatsku, taková ta klasika, řízky, paštika, jako první ráno postavit týpí na pláži, abyste měli fleky zabraný. No, musím říct, že by to bylo hodně zajímavý. Asi by to bylo úplně strašidelný logisticky, protože když vezmu, s tím člověk jede na kosák, tak představa, jak se takhle trmácí do toho Chorvatska. Ale jo, byla by to asi zajímavá výzva, pokud by teda člověk po prvním koupání na pláži nezjistil, že mu týpí někdo ukradl. Dobře. Ty taky působíš docela aktivně v ohniveckém společenství. Má i v tom rodinném kmeni ohnivectví nějakou důležitou roli, nebo to je třeba jenom taková vedlejší aktivita? No, jasně, má. A hlavně my vzhledem k počtu našich členů kmene, co současně je členy ohniveckého společenství, tak tam se jako limitně začínáme blížit téměř 100%, takže tam se to prolíná opravdu hodně. No, pokud nebereš to ohnivectví jenom jako čistě ty woodcrafterský rituály, ale vlastně i všechno to kolem, to znamená nějakou tu psychohygienu, péči o seberozvoj těch lidí, tak si myslím, že zrovna u toho rodinného kmene tam to hraje taky velkou roli. Mm-hmm. A dokázal bys si říct, že máš rodinný kmen v něčem dost jako specifický? Třeba co vidíš na různých setkáních? To nevím. Jako, myslíš kromě toho, že náčelníkuju třetím rokem bez náčelnických zkoušek? Ne, nevím. Asi si nemyslím, že jsme v něčem jako vyloženě typický, nebo v čem bychom se nějak extrémně odlišovali. Tak u nás ten boom těch dětí teprve teďka, řekněme, začíná. Jo, že jako ještě to není, že by všichni měli děti. My máme s Dominikou první, takže tam jakoby vlastně až před těma pár rokama, tak skutečně už to z té party kamarádů začalo přerůstat na ten rodinný kmen s tím důrazem na to, že tam teda jsou ty děti. Jo, takže vlastně jste teprve na začátku, takže čekáte, jak se celý kmen rozvine. Tak. Jo, dobře. No a už se pomalu budeme blížit ke konci, protože naši mladší diváci podle mě už nás přestali poslouchat. To možná i ty starší. Ale co by si třeba na závěr řekl, že je důležité, nebo na co by se mělo myslet, pokud si třeba já řeknu, že si založím rodinný kmen? No, to záleží na tom, v jaké fázi tě tenhle ten nápad popadne. Je potřeba si uvědomit, což my na to teďka docela narážíme,
když už máš tu skupinu lidí, co spolu nějakou dobu existovala a existuje, a teďka teda tě okolnosti, to znamená ty porody dětí, dohnaly do situace, kdy se rozhodne, že bys chtěl být rodinný kmen, tak tam samozřejmě začnou vznikat nebo můžou tam vznikat určitý neschody, protože samozřejmě ty lidi, když spolu začínali tábořit, tak spolu nezačínali tábořit kvůli tomu, že měli stejný názor na výchovu svých budoucích dětí. A teďka najednou vlastně se dostávají do situace, kde tam ta schoda nemusí úplně pamatovat. Takže si myslím, že na tohle je potřeba dávat trošku pozor a vlastně trošičku s tím i počítat, nebo počítat dopředu s tím, že ta situace může nastat a být prostě smířený s tím, že i když tam předtím mohla panovat 100% schoda na tom, co se kdy bude dělat a takhle, takže ty děti do toho vlastně vnesou dost nepředvídatelný prvek a může to na nějakou dobu trošičku skřípat. A pak samozřejmě záleží na tom, jestli se vám to všem dohromady podaří překonat, a nebo jestli to bude prostě nějaký pomyslený poslední hřebíček. Dobře. Tak já ti moc děkuju, že jsi přišel a že se s námi podělil tyhle tvoje zkušenosti a že jich ještě více sebereš a budeš nám je moc říkat na různých tábořeních a setkáních. A vážení diváci, vy se můžete těšit ještě na jeden díl, který se bude týkat rodinného Woodcraftu. Bude s velmi zajímavým hostem, takže určitě si ho puste. A já ti, Garfe, moc děkuji a měj hezkou cestu domů a s modrou oblohou. Já ti taky děkuju, modrou.